Hola YouTube, vítejte u dalšího videa a vítejte tak u další série, nebo dalšího videa ze série dáváme 250 korun do jednoho koláče a uvidíme, jaká bude výkonnost za celý rok. Tahle série je o 4 koláčích z Ameriky, Kanady, Anglie a Evropy a vybrali jsme cca podobné firmy do každého koláče, jakožto dividendový portfolia, aby ta výkonnost se mohla srovnat na konci roku a koukáme právě každý týden na výkonnost určitých koláčů a dáváme 250 korun do každého. Protože si myslím, že 250 korun, ať to týdně nebo měsíčně, by mohl mít každý na nějaký to investování a já chci tak ukázat, že to jde i docela s málem. Tenhle týden, aby jsme si dali zase nějaký přehled, tak tenhle týden byl zase celkem volatilní, jako je celý tenhle ten rok, protože trhy lítají sem tam, a nevíte, co se bude dít. Jeden týden vaše portfolio může být nahoře 10% a druhý týden je minus 20%. Takže tady asi jako se nedá predikovat skoro nic a zase se vrací nahoru technologické firmy. Většina měla teďkom v tom týdnu i výdělky, reportovala až na nějaký Microsoft, který to hitlo docela dost, a Metu, tak relativně šli zase nahoru. A teď se podíváme teda na jednotlivý ty koláče. Evropa třetí týden se trošku schopila a máme ji teď v plusu, respektive v plusu žádná 3,8%, což znamená 3,83 korun nahoře a hodnota našeho koláče je 1003 koruny. Takže Evropa se schopila, zase nějaký defenzivní a technologický věci šly nejvíc nahoru, ale jinak tu není žádný extrémní vítěz, co se týče, jakože by něco převažovalo, jako třeba u Ameriky převažovala jedna. Tady to vypadá na celkem vyrovnaný výkonnosti, ale finanční docela dostalo hit. Tady, když se podíváme, protože byly dost nějaký jako výdělky reportované, takže podle toho se to taky zachovalo. Dividendy ten týden nebyly v Evropě žádný, takže bohužel ten rohlík furt nemáme a za minulý týden jsme si asi toho tolik zase nenakoupili. Každopádně jsme v plusu a jsme na tom líp než minulý týden. Některé akcie, které jsem si myslel, že by mohly být fajn, jako BNP Paribas, který má docela vysoký yield a šel docela nahoru, tak teď po index dostal jako hit, ale nevadí. Nestlé se furt drží, který jsem říkal, že padalo dolů, ale furt ho máme v plusu, takže třeba to bude i dobrá akcie. A to by bylo asi k Evropě z nějakých novinek všechno, i přesto, že jsou trhy volatilní, tak zase až tolik se toho zase jako neděje. A sledovat zase 80 akcí je docela složitý, takže nějaký novinky ohledně každý jako týdně asi nebude úplně datelný. Ale Evropu prostě máme na tom takhle. Takže pokud se vám tohleto video nebo tahle celá série líbí, tak určitě zanechte like, odběr a takový ty další věci pro algoritmus. A pokud byste chtěli tenhle kanál podpořit, tak dole v popisku budou odkazy na broker, který používám. Ten, který se vám zalíbí, tak můžete vybrat. A když se přihlásíte přes můj kód, tak vy i já z toho něco málo budeme mít. A to by bylo teda už úplně všechno a uvidíme se u dalšího videa další týden. Takže se mějte krásně.